Vánoce jsou symbolem klidu, rodiny a pohody, ale ne všude na světě. Existují místa, kde Vánoce znamenají strach, trest a temné legendy. Dnes se podíváme na top 5 nejděsivějších vánočních příběhů a tradic, které ti Vánoce možná navždy změní. Vítám tě na kanále Zakázaná pětka. Teď jsem něco dobrého k jídlu a pití a užijte si video. Krampus, vánoční démon, Rakousko a Německo. Zatímco hodné děti dostávají dárky, ty zlobivé trest. Krampus je démonická bytost s rohy, kopyty a řetězy, které podle legend unáší neposlušné děti. V některých městech se dodnes pořádají Krampus loufy, průvody lidí převlečených za démony. A věř, když tě v noci někdo honí s rohy a maskou, Vánoce rázem ztratí kouzlo. La Befana, čarodejnice Vánoc, Itálie. Itálie nenosí dárky Santa Claus ani Ježíšek, ale stará čarodejnice. La Befana létá na koštěti a podle legend rozdává dárky hodným dětem. Těm zlobivým ale nechává uhlí nebo popel. Některé verze příběhu tvrdí, že dodnes hledá Ježíše a trestá ty, kdo jí stojí v cestě. Vánoční vraždy, skutečné případy. Vánoce jsou paradoxně obdobím, kdy dochází k největším rodinným tragédiím. Deprese, alkohol, stres. Historie zná desítky případů, kdy se sváteční večeře změnila v krvavou noc. A právě proto policie v mnoha zemích eviduje nárůst násilných činů během Vánoc. Nejvíce domácího násilí se hlásí právě mezi Štědrým dnem a Novým rokem. Yule Cat, kočka, která požírá lidi, Island. Obří černá kočka, která žere děti i dospělé, pokud nedostali nové oblečení na Vánoce. Ano, tohle je skutečný islandský mýtus. Yule Cat měl motivovat lidi, aby pracovali, jinak je čekal krvavý konec v kočičích drápech. Dodnes je kočka symbolem islandských Vánoc. Vánoční kletby a prokleté dárky. Existují případy, kdy lidé dostali vánoční dárek a krátce poté zemřeli, zešíleli nebo přišli o všechno. Prokleté šperky, obrazy starožitnosti. Některé rodiny věří, že Vánoce jsou časem, kdy se kletby aktivují nejsilněji. Já děkuji, že jste video dokoukali až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, dejte odběr, zapněte si zvoneček, ať vám další video neunikne. Užijte si zbytek vánočních svátků. Do konce roku by mohlo vyjít ještě jedno video. A jo, já se vám učím se příště, teď se mějte krásně a zatím ahoj.